Ahoj lidičky, vítám vás. Je mou povinností vás informovat, že toto video je záznam z mého livestreamu. Budu moc rád, když se budete bavit, ale ještě radši, když se stavíte na můj kanál na Twitchi. Odkaz mi je obsát někde nad hlavou, případně pod videem. Takže očekávám na macatý followy, jinak vás bude bolet předkoška. Jasný! Tak zatím a čau čau. Ale jako nepřekvapilo mě, kdyby byly upírky, jo, protože už tam jsou i likaně, ty vole. Kam on se jako dostane ruku? Tak si debil? Tak si debil? Ty magor. No jo, radši a voda vyřeší úplně všechny problémy. Leče a voda vyřeší všechny vaše problémy. Nemůžu si vzít tu páku? To by se mi hodila. To by se mi fakt šikla, hala, ta páka. Ty vole, čum to, jak ta freka musí mít gigantickou postel, ale ani tak si myslím, jestli tam prostě na šířku nevejde. Teda na dílku. Já si myslím, že jí musí prostě čumět do mé nohy ven z postele. Podle mě prostě musí zákonitě čumět má nohy ven z postele. To nejde, není možné, aby se na to vešlo. Ani hovno. Fakt ani hovno, jako. Dělali si do práce, jo, svociku. Tak začal, pačko. Pany sklizně. Já už nemám šroubovák, jo. Kurva. Paní Dimitrescu. Listen. Aha. To je to otevřem takhle. Nic? Tak nic. Rozbívám kurva každou vázu, kterou potkám ve svině. Cecky? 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 Ne? Tak něco jiného musím najít, jo? OK. Ty ve těch šupikách nic není, vole, to je podvod. To je podvod. V těch šupikách nic není. Ale, dobrý, dík, musel se takhle postěžovat. Jo, tak to se vracím sem, vole. OK.
Wine Room. Ha. Co? A to musím se použít, jo. Děk. Děk. Jste fakt hodný. Děk. Jste hodný, že jste mi takhle schovali peníze po baráku. Jste hodný duše, děkuji vám. Ne? Jí chybí v oko. Tak. Dej jí očko a jdem dál. Vidíš, jak se šikovnej. Zase mouchy? Vola. Do píči, my máme mouchy v ruce? Fuj, tak to je odporný. I can't hold back any longer. Co mám kurva dělat? You will look wonderful mounted in our hall. To je sračko jedna. Já nemůžu pryč odsáď? Hej, tak co mám dělat, kurva? Jako nevrůl hánulka, nechal bych se o tebe kousnout. Jako o tebe bych se možná nechal klidně kousnout. Hej, jako absolutně netuším. Jo, tady! No vidíš. Šikovnej. Tak, našli jsme cestu. Pohoda. Jsem měl svůj první poslední den na hradě, nyní si šokovalo, že všechny další prostě se skládá ze samých žen. Více je na tom, že nekoušou. Bylo to vážně podivné. Takže prostě dva týdny začínám se trochu bát, takže jsme ale pochybila. Tady pořezala nožem obličej. V noci slyším nářek, jako by se po chodbách potulovali duchové. Není co vám dělat, mladá dámy si přivečeři stěžovali, že je moc horko, jdu jsem odřela na malou škýrku okno. To zavře i čili na mě všichni naraz. Mám strach, že mi zavřou dlouho sklepa a už jsem nedostanu, nevím co mám udělat, nevím co mám dělat. Jako nebudu lhát, jakou tou ceruškou bych se možná nechal klidně i kousnout, ty vole. Čau, mámo. Není to otravný se takhle ohejbat, protože máš nízký futra. Co si třeba postavit jako hrad nebo zámek, který bude mít normální futra pro tebe? Pro ženu tvého formátu, co? Nebylo by to jako prakticky výhodnější?
No tak se uklidni. Výborně. Šikovné, jo? Fuj, ty vole. Hezky. Pěkný hovno tady. Erina Maria Hoss Ingrid. Aha. Se svůj, jak jsi šel rád spršku, jo. Obrovský apetit. Obrovský apetit. Nestabilní nikdy až neostražitá. WTF. Hezky. Co to je za chrapťáka? Tady. Vy sračky. Trubková bomba. To by se mohli hodit, to by se mohli narvat paní domácí do píči a zapálit, ne? Co? A další dva náboje. I kde ti náhrdelník? OK. Co to? OK. Už se bojím. To je nějaká temná magie. Kurva. Hlavně se volá. Kurva. Kámo, teď jsem se bránil. Vy svině jeblí. Teď jsem se vám bránil.
Proč si to zas děláme? Proč si tohle děláme? Proč si tohle děláme? A, tak nic, vola. Proč si to zas děláme? Proč si to zas děláme? I can't believe Cassandra caused all this mess. Čau, Pipinko. Ale sorry, já mouchy moc nedat, jo, a nemám u sebe repelant, takže táhni do píči. Sráč. Jako nechci tě úplně odpálkovat, ale prostě já mouchy moc nedat, ale. Sorry. Fakt sorry, vole. Víš jak. No můžeš je jako někam do soukromí, jestli chceš. Tak jestli, že mu je fakt upír, ty vole. Ty vola. Tak to není světlem, to je mrazem. Oni nese svou mráz. WTF? To není světlem, ale... Kdyby byla upír, tak dole na světle to udělá taky to blíjú. A jestli nese se mráz, tak co to je za píčovnou, proč teda v tom případě na místě, kde je kurva jenom sníh? Do píči to nechápu. Každopádně je mi líto, ty ceny jsou pěkný. Kdybych mohl, si vemu, že hned tři domů, ale oni jsou špinaví, budou smrdět, protože na sobě mají ústou krev. Mění se v mouchy, což bude dost nehygienický. A celkově je to prostě bída, no. Ale stále by to hřích. Stále by to hřích, pokud by mě nechtěli sežrát a... Nebo by se mi během toho nezměnili v mouchy, tyvo, to by bylo dost odporný. Během, v tom nejlepším by se vám najednou prostě místo krásný pipinky na vašem klíně zlobo by bylo prostě vole úplně hejno much. To by bylo dost na hovno. Děk, baby. To by nebylo úplně jako komfortní, no. Co si budem povídat, ale... Mně bylo úplně jako komfy. Šperhák! Dřevěná soška anděla, nevím, čemu mi to bude, ale snad k něčemu jo, ty vole. Co se nevyhodil šperhák jenom za poslednou sošku anděla. Mě zajímá jako, co jí jako reálně zabilo. To jsem zdravý. No to jsem fakt jako reálně zdravý, co jí zabilo, protože mi to nedává moc smysl. Reálně mi to fakt nedává moc jako logiku. To je vůbec někde ten psací stroj na ukládání hry, nebo není? Aha. To vládně je dost zvláštní, že prostě nemáte zpět na escapeu a na pravém tlačítku myši, ty vole. To je dost prazvláštní, ale neříkám, že ne. Je. To by maminka pěkně nasraná, ty vole, že jsem jí zabil dceru, co? To bude maminka pěkně nasraná, je. Yeah.
Sál 4, jo. Takže no, krásný večer přeji, čau kopiére, čau čau. To je taky krásný večer. Co si mám jako dělat? Jaký jsi měl víkend? Ale pohoda, já jsem měl menší oslavu narozenin. Já mám takhle ve středu narozky. Já jsem to takhle v pátek slavil s kamarádama. A příští víkend teď, co bude, tak to budu slavit s rodinou. Tam je políčka, no. A já si teda říkám už pomalu, jestli vůbec co slavit, jo. Když si vezmu reálně, kolik mi je, vole. Takže už je nej, ale ještě nemusíš. Až teprve ve středu budu mít, 11. jo. Až teprve 11. jo. Ty vole, tak co mám jako dělat s tím? Ale každopádně děkuju, ale děkuju. VTF, tak já nevím, co píče s těma kokotina mám dělat. Přesně asi jako mě ty jedinců se jako asi. I taková je možnost, ale. Že to se vracím zpátky sem, to nechce. To se úplně nechci vracet, ale. Co je tady? Jo, tady ten zmrt. Duke, why are you here? Where there's coin to be made. And have you found your daughter? No. If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chambers, would she not? Domitresk? The very same. Why don't you take a look? Maybe you'll get lucky. And speaking of looking, care to make a purchase? Naturally. Trup prodám za 5000? Zajímavý. Please come again. Nevím, co jsem měl ve vesnici. A to je píčovina. A uložíme. Ty vole, ten má bachor, no to mě poser. To nemá celý sasory? Až na ten doutník, sasory nekouří. To je nemá komnaty, ta svině. Do píči to nechci. Ty vole, a proč mi nejde přesouvat jako? Běž do píče. Hej, proč mi je s tou mapou hejbát? WTF. Pouze pokud slepé anděli pod masku ukryješ, tak se rána dožiješ. No to je strašně super, no. On byl bne, ty vole. Sere, nebo co?
Takže co děláte zatím mě a se zítra zde, dobrou s kobrou. Ale měj se, pěre, čau. Dobrou. Čauko. Jako úplně nevím. Co teď tady s tím, jako? Úplně jako nevím, co teď tady s tím? No, zamčeno. Tady nic jiného není, ty vole? Tady fakt nic jiného není, ty vole, prostě. What the fuck? Tady to taky tam není to zase zamčený. Tak zkusíme semka. The fuck? Jedna už je mrtvá, heč. Vyšpláš to. A tam něco je, ty vole, ale. Tak to jsem z toho debil zase, ty vole. Já se asi nechám za jak je poveselý, vole. Já nic neudělám. No. Tak co to po mě kurva chce? Huh. To jsou nějaký skurvený hlavy prostě, ale ty hlavy do píči vemu. Držubu.
A jde kurva ty hlavy vemu, jako? Ha, ha, ha. Tady ho nebylo, ale... To nebylo ani píču. Ale to se z toho fakilo jako. To se z toho kurva jelan. What the fuck? Tak to ani piču na mě to mám vzít, jako. No, ven nemůžu, to musím jít tady prostě. Uřízám hlavy, vole, a přilepím je tam, nebo já nevím. To si děláte brdla za mě, ne? Nekecej! Konečně kurva! Klíč od nádvoří. OK. A nádvoří bude teda, tam budou asi tam ty dveře, ne? Buď to tyhle, anebo tamty. A tyhle otevřu spíš skrz ty sochy. Hm. Takže to budou, to bylo... Ne, počkat, tady odsaď se vlastně utek. To budou tamhle ty. Že jo. Kurva, tady to bylo. Hmm.
Ty chrápeš takhle jak hroch, ty vole. WTF. Čekaj, ty vole, tady to byly ty dveře. A... já myslím, že to bylo tamhle. Děláš si prdel? Tak pojď, já se zbavím, jak tvojí sestřičky, ty kurvičko. Ne, špatný dveře. Hej, prcinko, pojď za mnou. Prcinko, no tak, a si tvojí prdelku sebou. A tě můžu zabít, ty svině. Uřízu ti kozy, ty kundo. No. Tak, víme, kudy dál. Víme, že pro nás je další sestřička. Hrájeme všechny přijdu stejný, jo. Já jsem vám řekl, že rozbiju každou vázu, kterou potkám. Haha. Až ho zase odejdu, tak vy svědně nebudete mít ani jednu jedinou vázu. No, každopádně, hele, uložíme to. A pro dnešek jde. Už je spíš, jo? Aha. Nazdar. Už jsi probudil, jo? Voilà.